když jde o Blanku, nelze pominout pana primátora Béma. A podívejte se, to máme z serveru iDnes, který to má od zpravodajství Novy nebo koho. Myslím si, že to je taková zajímavá zpětná vazba běžného občana tady s bývalým primátorem, který je pro nás trošku symbolem Blanky. Tak prosím. Je to ještě paradoxně stavba, která byla první zprovozněnou stavbou celého tunelového komplexu. This one is bullshit, sir. Because this guy corrupt all the Prague. For sure. Chcete být slavný zase. Vůbec, to mám já akorát jedna věc. Mě s*** akorát jedna věc, že někdo se sype někdo tam a peníze tam. Vy jste nebetyčný pokrytec, protože vy někoho obviníte bez důkazů. 2002 já jsem se stal primátorem tohoto města. Wow. Moje máma žije tady a jí v***a celý ten stát. That's it, motherfucker. That's it. A neskoušej na mě žádný s***. Nebo co, že to vás bodyguard, nebo co? Vůbec ne. To já si tě vůbec Želžeš ty mě do očí. V čom? No ve všem, co říkáš, já ti říkám, tak argumentuj. A ty neargumentuješ a obvinuješ. Tak kdo z nás bůlže? Já nebo ty? Já ti dávám argumenty, které jsou faktem. Bych chtěl někam do vzduchu, ty vole. Takovýhle z***y, jako seš ty. Nemáš na to ani hlavu. Teď bych se praštěl. Co se s tebe vemu, ty vole? Co se s tebe vemu? Jaké hrolece, nějakou kampu, nebo co jako? Jo, já jsem drapnej, ty jsi drapnej. Soudruhu, nějaký story, Tykáš mi, nepředstavíš se. Stač, Blanka.